Čau, trošku netradičně, ale vítám tě u nového videa, které začíná teďka v noci, protože jsme se s Katrem tak spontánně rozhodli, že si půjdeme zajezdit a že konečně půjdu otestovat S14, jak driftuje. A zavolíme ráno letiště, se kterým spolupracujeme, nebo začínáme spolupracovat. A oni řekli, že můžeme ráno přijet, takže jsme zmobilizovali rychle dodávku, kola, všechno, teď to přezouváme a ráno vyrážíme driftovat a testovat poprvé S14, takže jdeme na to. Kacíčku, taky máš tak rád spontánní napady jako já? Já tím žiju jenom. Jdete něco vymyslet a pak to uskutečnit. Jdeme jezdit? Jo, jdeme jezdit, jdem tam zavolat. 6 večer skoro. Já si myslím, že půjdeme spát tak reálně o půlnoci v jednu. A mě chybí ještě ten hydrorukáv tam do šroubatu, že jsem ho dal. Jsi šilenec. No, uvidíme. Na podvalu naložené auto a chybí tam hydra. To není vůbec podstatné, hydra, kamo. To zvládne nějak. Ta brzdovka tam vůbec neteče. Ne, ani trochu to nekápe při tom nakládání. Masakr. Aby toho nebylo málo, tak čekám ještě na kola od Svati, takže jsem rychle šel na bazoš. A volal jsem na první inzerát, co byl v Rožnově. Zvedl to kámoš, říkám, kámo, hej, ty máš kola. Jo, jo, mám, přijď si pro ně, jestli chceš. Tak jsem pro ně vyrazil, nejsou podle ně vůbec špatné a hlavně mi je dal za super peníze, takže děkuju, kámo. Máme hotovo. Katřičku. Konečně. Teďka dobalíme ještě nějaké polohosy, nějaké věci, na řadí máme zbalené a jdeme se vyspat a ráno vyrážíme. Nabaleno, jak jsem říkal, máme kanistr, diferáček, kolu, zvedáky a hromadu pneumatik. Takže já už se tak těším na zítra, že to není možné. Jsem hrozně zvědavý, jak to bude jezdit na semislikách, jak to bude jezdit na normálních kolech a uvidíme. Jsem prostě nejvíc se těším na ty první pocity toho, jak ta 14 jezdí prostě. To bude masakr. Dobré ráno, máme nachystáno, zabaleno, natankováno. Teďka čekám akorát na Rudka a vyrážíme směr letiště. Takže právě jsme dorazili na naši lokaci a už máme vybaleno všechno. Vzali jsme si pěkně reprák, lavičku. Tady máme vybavení, monstříčky, helmy, kola samozřejmě. Zvedáčky, všechno tu máme. Máme tu sebou i tyhle vlajky, kolem kterých se dneska budeme točit. Právě nám doráží Katr s autama. Čau, kámo. Ahoj, ahoj. No pojď už to složit, kámo, pojď už to složit. Já jsem tak nadržený, že to není možné. Já jsem pro jistotu nebral na 14 nárazník, protože se znám, a nebral jsem ani Prahy, protože jsme tady poprvé, chtěl jsem si to vyzkoušet a hlavně s tím jezdím poprvé, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Co, jak se těšíš? Moc, hlavně to počasí úplně super. Jest, to vyšlo úplně na výbornou. Jenom aby auta fungovaly. No, to je druhá věc. A tak ty už jsi tady byl jezdit, nebo ty jsi vlastně jezdil víckrát už letos? Dneska, nebo jsem jezdil víckrát. Kolikrát jsi byl, třikrát? Teď je to po třetí. No. Já jsem ještě nebyl ani jednou, doufejme. Zatím všechno šlape, tak to je hlavní. Máme nachystáno, gumy jsou vložené, testovali jsme, jenom jsme se zkoušeli projet takhle na standardních, nebo na gumách, co tam byly. A za chvíli půjdeme na zhod semislíky, já to chci hned vyzkoušet na semislíkách. Mám je přefoukané,
A jsou to sednáctky, takže uvidíme. Ty budeš, ty jezdíš co? Sednáctky taky, sednáctky, že? Sednáctky taky jezdím, no. Ok, postavíme si nějakou trať, protože jsem od Nelči dostal kužely. A ještě máme, vemu jich hned tady. Tyhle vlajky skvělé, už jsme si tam jednu dali. Takže postavíme si teďka nějakou trať, ať můžeme jezdit v nějaké trase. A jdeme na to. Nejlepší letadla. Letím, kámo. Rozleď to pořádně. Ta nejpodstatnější věc dnešního ježdění je ta, že máme to tady pronajaté, máme to normálně na smlouvu, na všechno, je to domluvené s policií České republiky, s měšťákama, s hasičima, se vším, takže jsme tady legálně, není to nelegální, to je to nejpodstatnější dneska. Takže zase jsme našli další plac, na kterém se dá jezdit legálně a dá se to dělat tak, jak se má katr, že? Přesně tak. A nejezdit někde, kde se nemá. Takže na to si dejte pozor a to je to nejdůležitější, co jsme ho chtěli dneska vlastně říct. Hlavně bezpečně. Přesně tak. Jdem na houby. Já bych postavil toto, pak pár kuželů a nakonec dám tu vlajku, kterou tady se obkrouží, že pak si dáš tam a dochladíš si třeba. Co na to říkáš ty? Víš, tady je to dobré, tady se mi to líbí. A teď bych dal výjezd a dal bych třeba jenom nějakou takovou, nevím, něco. Jakože, a kdybychom začínali otama, tak bys mohl dát nástřel tady na tuto zatáčku, tu bys to mohl takhle vykroužit. Tady je ticho, že? A klid. To je skvělé. Já jsem úplně zapomněl, protože to je asfalt, kámo. To je super, no. Není to tak hrozné, že to nežere to tolik gumy. Báli jsme se, že to jsou panely, protože to nešlo z Google Map tolik vidět. A je tady asfalt a celkem i drží. Tak dáme jeden doprostřed a postavíme kolem něho kužely a ty do toho vletíš, vykroužíš a vykroužíš ven. A nemůžu si ten sud ještě, teoreticky. Ale tohle je bezpečnější. Jenomže toto, co říkáš, to si můžeš dovolit tam. Ale nemůžeš si to dovolit tu tuší, to nevíde. A jako vešlo by, no. Proč? Jak právě si vykroužíš, naletíš si, zatáhneš si ruka, vykroužíš a letíš dál a můžeš si dát nějaké hady a na konci dáme zase vykroužení. Uh-huh. To by mohlo podle mě být. Uvidíme, zkusíme. Jako jediná škoda je, že to je docela úzké. Nebo aspoň si myslím, že to bude úzké. No a co toto, kámo? Co? Co toto? To dáme nakonec, ne? To tam ale dojedem asi, ne? Ne, jdem pěšky. Hej, no, natačíš to? Takže teďka tady je vidět, kdo tady je zdechlý. Nebuď srat a choď pěšky! Kamo, já jsem šel spát ve tři ráno skoro. A já? Já jsem ještě v jednu ráno vrtal tu hydru. Takže jako... Míša to neví, jinak dneska s náma točí video Míša, ale my jsme Míšo se rozhodli včera tak v 6 večer a zařídili jsme si všechno tak za hodinu a šli jsme spát každý tak ve 9-3 ráno. Takže docela to bylo narychlo. Se nad podval, přezout kola. Namontovat hydru. To celkem sranda, že jsme měli přezuté kola, já jsem ještě nevěděl, jestli vůbec ta hydra tam bude pasovat. Jo, no. A já jsem hlavně neměl kola. Jsme zjistili, že budeme jezdit, tak úplně jsem začal volat na inzeráty na bazoši, naštěstí můj kámoš měl kola, takže jsem za ním hned letěl. Dáme takhle, ne? Tak? Musíš se vlézt prostě. Kámo, ne, že mi ty kužely zničí, já jsem měl dostat od Elči na Vánoce, hej. Vlastně, když to vezmu prdelí jenom tak lehce, tak vezmu já tebe prdelí. Otama vyletíš, naletíš si tady. To ti nevyjde. Proč? To si budeš muset na přehoz. To bys musel naplánovat tak, abys to valil. To je jedno, tak pojedeš buď tak, a tady ta díra, dívej. A nebo to posunu do chvilku, pár metrů zase. Kam? Níž. Blíž? Níž. No trošku jebe. Mhm. Pojď ještě ke mně tady. To by viděl Nelča, kamo. Co na to říkáš, Míšo? Poprvé na driftech? Super, zážitek. Jo, líbí se ti to? Uvidíme, co ta trať, no dáme tady, tam to bude jako schvazovací rovinka, tady si dáme okolo toho, pojedeš, tady si dáš hada, zajedeš dovnitř, vytočíš se a vytočíš tam na konci a pojedeš zpátky. Uvidíme, můžeme tu trať měnit. A dáme dneska nějaký betlík? Možná jo, a ty si tady dáš hada, já si dám nějakého slimáka akorát. Já uvidím. Když to přišla na brzy, tak možná se mi to podaří. Já jsem zvědav, kolik pojedu, jestli pojedu 3-4, jsem zvědavý, no. Já vím, že trojka mi nepojede, že jsem tady zkoušel. A máš nafoukané 2,5? Mám 2,5, no. A tak chápeš, já mám nějakých 230 koní. Takže 14 je zhruba 120 víc ještě, no. Tak no. Uvidíme ten rozdíl.
Tak hlavně to turbo je prostě úplně někde jinde. Já když jsem to zkoušel, tak prostě to fakt jedeš a jenom máčkáš půl plynu. A nikdy jsem to neskoušel na takovém prostranství, na takovém placu a uvidíme, no. Hlavně ne na semislíkách, já si myslím, že to pojede skvěle na tom. Hlavně jak to se zahřeje, to bude dym, hej, to bude fest. To bude masakr, no. Možná teď lituju toho, že jsem se tam neobul. Já jsem ti to říkal, teďka to rovnou si říkám, kamo, mám tady jedny semislíky navíc, nechceš, že? Ne, kamo, ne, v klidu, ne. Samozřejmě, klasika, katr. Hej, Míšo, víš co? Katr tady má kamo tašt. On vlastně je připravený na to, že bude jenom vozit vozík s gumama, víš? Akorát nemá STK, no nevadí. Ale Katr, na co máš to tážné na tom autě? Kdyby náhodou jsem vezl vozík s pneumatikama. Jakože by si driftoval s vozíkem. Někdy se to jednou stalo nechtě. Jo, ale jako chtě, tady s tím si nedriftoval ještě. Ještě ne. Mohli bys to zkusit, co? Můžem. S tím dvojplatem? Jo. Kdybych dal jedna, dva, tak stejná. Kámo, počkej. Mám tady náš klasický head. Koupíme na Bazoši nějaký starý vozík bez STK. Nebo bez... A dáme ho za to. Já jsem viděl, kamo, jedny závody na okruhu a oni měli jenom vozík a jezdili prostě jenom po okruhu. Dáme to, kamo, koupíme nějaký vozík a dáme ho za to. Jenomže já si myslím, že jak bychom se dostali do smyku nebo driftu, tak on by se zavřel moc a spravilo by mi to zprava i zleva lami. Tak uděláme to tak, aby se netočil na té kouli. Přivaříme ho na tu kouli přímo. Ať drží zatím, takže pojedeš jakoby jak limuzína, kamo, dlouhý drift. To ne, nebo tam dát jenom prostě, aby to mělo nějaký určitý, víš, úhel. Tak jo. Jsem pro, ale jdeme do toho, jo? Teď tady dáme ťapku na to. Hej, taky head zase. Jestli najdeš na Bazoši nějaký vozík za pár korun, dávej ho do komentáře pod tohle video. Teďka už si půjdem nazad gumy a půjdem to poprvé otestovat. Já jsem na to mega, mega zvědavý na těch kolech. CD set the team. Hopping a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Hey, hopping a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Yeah, I'm getting stupid amounts. Hey, so much that I'm losing the counts. Hey, I'm a young boss in my state, yeah, so I gotta stay in my town. Hey, I think I'm staying around. What is they talking about? Hey, they know I've been in the lab, yeah. Bro, why they all going out? Hey, I got the money, it's inside. They wanna ask where I been, why? In 2018, he still hated. I see him now, they all switch side. I told them all that I been fly. There ain't no faking on this side. Tak jo, máme přezuto a mám takových pár novinek. Dneska poprvé konečně jezdím s integrální helmou. Já jsem jezdil doteď buď to normálně s takovouto motocrossovou, anebo s helmou, která se dá odepínat úplně. Takže uvidíme, jak se mi v tom bude jezdit. A druhá věc je, že volant jsem si dal na odepínací nábu. A to nejenom kvůli tomu, aby se mohl vytahovat, to je samozřejmě super, ale taky kvůli tomu, že líp se tu leze, ale ten volant mám teďka krásně u sebe víc a protože když jsem měl jenom tu nábu, tu standardní, tak ten volant byl někde tady a byl strašně daleko pro mě. Protože jsem vzal nábu D1 a ona je fakt uzoučka. Takže jsem to chtěl ještě dohnat tím, že tam dám odpojovací nábu a teďka mám ten volant úplně přesně. Jediné, co jsem zanedbal na dnešní testování a štve mě to a budu si na to dávat extrémní pozor, je to, že nemám ještě domontované pásy, takže budeme jezdit fakt mega opatrně. A hlavně říkám, jsme na uzavřeném place, které máme pronajatý a nikdo tady není. Takže to je jediná věc, co mě štve, ale tu jsem prostě nestih. Za to se omlouvám a nejezdíte bez pasu. Jako další novinky, málem se na ně zapomněl, Rudka mi je tady připomněl. A je to hasičák, který tady mám přidělaný pěkně, tak aby se mohl sám rychle odepnout a rychle vytáhnout. Je to podle mě hrozně důležitá věc do drifťáka. Nikdy nevíš, co se stane, nebo nikdy nevíš, komu se něco stane. Je to sice dvoukilovka, takže tím třeba ten požár jenom zpomalíš, ale kolikrát hrajou vteřiny, fakt prostě vteřiny jsou hrozně důležité. A nebo se může stát, že máš počátek nějakého ohně, takže to tím pěkně zahasíš. A potom mega důležitá věc je short shift. Protože tím, jak tady mám tohle dildo, na které tady hodně lidí říká, hej, to není hezké, ale mně se mega líbí, tak když si řadil s normálním shifterem, tak to bylo mega dlouhé. Vždycky si řadil jak v traktoru úplně. Jemu se líbí, protože je divný, to je celé. Nic to tam není. Líbí se ti Katr? Ne. To není profesionální, to je kič. Mně se to líbí. To je stejné, jak máš dřevěný volant, to prostě není vůbec praktické. Ale tak to je věc názoru. No. Ale kamo, řídil jsi s dřevěným volantem? Řídil jsem, byl v Zetku, ne? Jo. Tak to bylo pěkně na pytel. Ach jo.
Já prostě jsem se rozhodl, že chci driftovat s dřevěným volantem, takže s ním driftovat budu. Tak a budu tady mít i tohle mega plastové dildo, kámo. Jestli chceš, aby bylo chráněné, dám se na něho kondom. Dej si. Já si vzpomínám, jak jsem ti poslal nějaké auto. A myslím, že to dokonce byla taky 14 a právě, že tam bylo ještě větší to dildo. Já bych chtěl ještě úplně, větší. To je můj člověk, yes. To je můj člověk, to auto je super. Já jsem si našel na eBay ještě větší. Jako to dělají 30 ještě? 30 cm, kámo. To budeš mít tady, víš co? A ono je černé, nebo? Ne, konec randy. Mám tady ještě dodělaný short shift, takže se parádně řadí. Hlavně má silné pružinky a když řadíš dvojky na trojku, tak prostě ta pružinka je tak silná, že to přeskočí pěkně a hodíš tam trojku, což je super. A hlavně ta trasa je mnohem kratší, než je. Tam s tím, když jsi řadil odsaď pocaď. To ani v Zetru nebylo tak dlouhé řazení. Když se páš tam dozadu, tak já jsem vlastně si nechal přepsat v techničáku, že to je jenom dvoumístné vozidlo a udělal jsem si takový no seat, protože ten no seat na eBay se dá sehnat, ale stojí hrozně moc peněz, takže jsem si ho vyrobil z toho plastu, ze kterého dělám splittery. A nechal jsem si na to udělat takového draka, udělal jsem mu tam do oka furt bokem a plus jsem udělal dolů ten japonský nápis furt bokem. Takže jsem si tam dal draka z Dragon Ballsu. A úplně největší haluz je, že když se díváš na to auto zepředu, tak ten drak je přímo mezi těma sedačkama a dívá se ven, takže to vypadá úplně krutě. Takže to je taky taková malá novinka. A hlavně tady nejde bordo z kufru, no, což je super. Tak co, jdem jezdit, Míšo? Jdem jezdit. Jdem na to. Dobrý den, vítáme vás u dnešního litování. Vesta je jedna DJ Bobo a jeho driftkára s růžovýma doplňkama. Vesta je dvě, silný německý kůň, tomu říkám pořádný os. Doufám, že bude fungovat celý den. I woke them up, no alarm. I swear I'm tryna keep calm. Remember they never reply. Now they all text me, I'm on. I swear I blew like a bomb. I'm never trying to flaunt. I got your call, but I'm working. I ain't some, what do you want? Link up, link up. Now that I'm on, wanna meet up. I tell them keep the same energy. It's not the same when I see ya. No, link up, link up, link up. Ayy, link up, link up, link up. Ayy, link up. Link up, now that I'm on when I meet up, ayy. I tell them keep the same energy. It's not the same when I see ya, no. Link up, link up, link up, ayy. Link up, link up, link up, ayy. I've been ice cold when I lay, when I lay. Ooh, they thin they hard, we gon' sing, sing, sing. Kámo, jak to hulilo, viděl jsi to? Do p***dele. Pojď mi dát ťapku. Neskutečně. Masakr, hej, to funguje úplně. To se nedá absolutně srovnat se Zetkem. Zetko mělo 300 koní, tohle má 345 naturbených, ale to funguje neskutečně to auto. Já jsem měl teďka vlastně podruhé, protože jsem předtím na slika, teda na normálních kolech. A to je husté. Úplně jak to funguje, když se to nehne na těch slikách, to ještě pěkně drží, fakt, že se to vůbec nehybe. Já jsem z toho hotový, kámo, to je masakr. Super. Ty vole. A jak to štěstí smutek pláč? Kámo, je to asi jako když to bylo poprvé. Tak to bylo asi stalo celkem zahodno. Ne, kámo, je to skvělé. Je to skvělé. Akorát musím se naučit to, že když jsi jel ty první, tak prostě mě se ufukovalo turbo a já jsem byl jakoby těsně v turbodíře. Víš? Jo, tady jak za mnou letěl. Jo. To se musím naučit, že musím přes brzdu, ale to jsem tady mal ve Forze, tak uvidíme, no. Protože jsem to zkoušel přes zimu, prostě fakt si učit tou levou brzdit, protože jsem to neměl vůbec. Ale to bylo jediné, to jak se naučím, tak to bude. A tak to je za chvilku, to stačí, než se s tím žiješ, to pár závodů, pár trénování asi tam. Tam je i omezovač brzdy, takže já si to nastavím všecko a vyzkoušíme, ale tak dneska poprvé.
kámo, je to skvěle, je to skvěle. Fakt, mega to bylo. Já měl jsem trošičku strach, jak jsem měl za tebou. Já jsem úplně cítil, jak se na mě naletěl, taká rychlost, říkám, ty vole. Já jsem měl nafoukle 2,5 baru, takže já jsem přišla Pavel a stejně to prostě stalo na místě. No jasné, no jasné. Takže jsem se a tak já mám, taky, já mám taky tak 2,5, něco takového. Já jsem se dal 1,3. Ale já tam ty sliky, takže ono to gripuje. Ale zkoušel jsem tady zařadit trojku a nemá jsem měl na trojku hada, já jsem měl úplně mega strach, ty vole. Ale jelo to na slikách, na trojku, kámo, jsem měl hada. Se těším, no, až bude nějaká třeba pezinská baba. Jo, tam to bude úplně super, na pezinské to bude skvělé, tam protože nástřel proti té stěně, jo, víš, jak vidíš tam tři plné. Já jsem zvědavý, já jsem se nedíval na budíky, protože jsem měl fakt strach, ale zkusíme, kolik jedu na tu trojku, že mě to fakt zajímá. Na kolik to urvu na slikách a prostě pojede to bokem. To jsem mega zvědavý. A pak můžem trošku sundávat tlak, no. Ale mám trošičku strach o polosy, nevím, co to na 14 dělá ještě. A na Z-ku to bylo v klidu, tam byly prostě obrovské polosy. A Jeremy mě trošičku strašil, že kámo, já nemám polosy navíc, takže mi nepíš. Takže chci být opatrný dneska. Chci být opatrný. Hlavně říkal, že 13, 14 to mají 13, 14, 15, že jsou stejné, takže jsem podle mě celkem safe. Že to má dost aut, no. Uvidíme. Mně se hlavně hrozně líbí, že to auto funguje úplně automaticky samo. To znamená, zvýší se trošičku teplota, okamžitě se spínají sahary, všechno se spíná samo, všechno funguje prostě automaticky, což je skvělé. Vůbec jsem se nedostal s olejem, ještě podle mě ani ke stovce, možná stovku jsem měl, takže jsem úplně safe. V Z-ku se mi stávalo, i když jsem tam měl chladič, tak se mi to dostalo třeba i na 120 stupňů. 130 už byla fakt kritická hranice, takže na to, že tady jsem tomu teďka docela dával, tak ta teplota byla, se držela úplně skvěle. Míšo, i tohle se může stát. Počkej, vystřelila ti? Já si myslím, že jo, protože za mnou tam je olej. Jo, ty... Už to není Amorendolfovi, no? Ty vole. Šla ven? Jo, hlavně to, hlavně připravte hasičáky, protože tam je vyfuk a všude olej. Co se stalo gatřičku? No já jsem si prvně myslel, že to je od převodovky, aha, nebo spojka, že to tak jako... Jsi něco slyšel, že? Jsem něco slyšel, no už předchozí, už to bylo takové jako zvláštní. A víš, jak to je prostě, co tady zachrání, musíš to nechat projevit, že? A myslel jsem si, že to bude něco od spojky a ono ne. Ono to bylo z motoru. Mm-hmm. A teď nevím, jestli to bylo třeba tím, že to chlazení je slabé. Sice teplota mi furt jakoby držela dobře, že? Mám tu Saharu, co jsme splašili takovou tu ikonou. Naše teplota ti nestoupla, nebo stoupla? Nestoupla, nestoupla. No. Nebo olej, víš. Nemáš nůž? Mám, že ti ho nesu. To jsem dostal od kamarádu i s věnováním. Ale bacha, možná je na něm ještě zbytka nějaké svačiny. Mně je úplně dobře, já nevím, že mi všechno spadlo. A i ta ojnice, nebo co to... ta ti vypadla, ne? Vypadla, ta nespadla. No. To máš kamo za pionierský nůž? Mám tam věnování. Vidíš to od kamarádu. Jak jsem žil v Praze. Dělal to od kamoše ožrali tata, tak je to trošičku... Je, vypadá tak, jak to psal, tak prvňáček podle mě.
V minulém díle jsme si vlastně, nebo si mohl vidět, že jsme montovali ty rejdy a ty další tyčky řízení a jiné ramena. A dneska jsme to testovali, funguje to skvěle, úplně to můžeš brutálně zalomit. Ale pořád tam mám to místo, kde se mi úplně na konci to kolo sekne, takže to budeme ještě muset vyřešit. Nejspíš tam dáme podložky, zkusme to vytáhnout co nejdál, anebo si ještě pohrajeme s geometrií. Každopádně je tam obrovský posun, protože to je Grand Quad 30 skoro. Prostě furt točíš a furt nemáš konec, takže furt ješ ve větším úhlu. Takže skvěle, úplně super. Pojďme jezdit. Začalo to vynechávat, ale volal jsem Jeremymu a ten říkal, že prostě už jsou to starší japonské auta a ten plovák neukazuje asi úplně správně a nejspíš to tak bude, protože jsme tam nalili 20 litrový kanistr a je to sotva ve 3/4, takže asi to hodně papa. Jdu to vyzkoušet a jdem pokračovat, doufám. Tady úplně krásně plynule, všechno je super. Nice. Takže jdem pokračovat. Ale žere to tyhle brutálně, jsem, že jsme sjeli troje kola a sežralo to tak 30 litrů, něco takového, možná víc, protože jsme tankovali úplně doplna, když jsme si měli, že jsme nalili 20 litrů a je tam tak 3/4, no. Takže husté. Protože kacíčkovi vyletěla sojka, jsme ještě nechali dovést nasavací matroš. Protože je to spousta odpadu okolo té plochy, tak jsme ještě už domluvení s majitelem, že tady přijedeme na brigádu a ještě to tu kompletně uklidíme. Protože jsme mega rádi, že máme konečně kde jezdit. Takže jdem ty sojko, ojko. Co budeš dělat, Kato? Dáš znova 3 litr nebo co? Mě furt láká kompresor. Kompresor? Kompresor, tady mi začal. Okay. Tam se to stalo. Tam je to místo činu. Ty jsi říkal právě, jak už jsem najížil té zatáčky, a to jsem letěl celkem rychlostí, tak už jsem slyšel nějaké takové klepkání, že? Že tady jsem to, aby jsem to natáhl, tak jsem to vlastně podržel trochu omezu, ať se dostanu co nedal. Pak jsem to zarval a už jsem vyjížděl z toho, už říkám, tej, co špatně, to se něco rozletí. A v 3 vteřiny na to buch. A už se přestalo jet. Nejlepší kluci seděli, že dronáři na té židlice své rybářské. Něco mu z toho teče. Pohodaři.
Nimbus 4000. Chci mu krát Harrymu, kámo. Tam dám diferenci za vodní a budu lítat. Short shift. Největší sranda. Já jsem dával na Instagram, že se mi někdo ptal, jak mám diferák, ne? Aha. A já jsem tam dal, že mám div 338. Aha. A nějaký tvůj fanoušek mi napsal pri nejlepší 444. A já, a kdo ti to říkal? To mám ment a Lukáš to má v autě. A já říkám, no ale oni to mají ve 36, mají úplně jinačí motorizaci, jinačí převahy. Jasné. Tak je to prostě všechno jinak. Tak jako... Dávej. Máš. Tak oni někteří neví, jak to by úplně přesně podle mě funguje. Ale jako byl takový jako akční, že ale je husté, je husté, že se na to aspoň zajímá. Víš, to jo, je to super. Jo, to jako, jakože to má to svoje dvě stránky, no. A tak víš, aspoň se o to zajímá, zjistíš si další informace. Jo, že si měl vzít takhle ty oranžové vesty. Tak jsem mu to vysvětlil, že to je prostě i převodovkou, i motorem, že to není vždycky všude stejné a že to 444 nemusí být vždycky úplně nejlepší. Myslím si, že třeba jak změl... Tak není to nejlepší. Když měl ve 36, teda ve 46, než se o toho turbil, tak to bylo super. A v tu chvíli, jak se toho turbil, tak si zjistil, že jasně, no, je tak to prostě nestíhne na to. Prostě 444 je ideální na malý výkon, no. Že si doženeš ten krouťák. Koníky. A nebo spíš koníky? Jáčky. Tady vidět, jak to kolo se protočí. Jak jdeš tu rychlost? Víš to? Aha. Intenzita smyku. Protočení. To je nejlepší z celého dne. Víš co? Tady jsem zařadil trojku, kámo. A letělo to. Mně se hlavně líbilo, jak jsi jel se mnou, kámo. Tu první jízdu, jak jsi šlapal do toho. Úplně. To se nebyl já. Byl. Úplně jsme jeli, já jsem zařadil tu trojku a teď jenom Míša úplně. Úplně to začal. To dětská verze, které se vrátilo dětských let, tak se bál. A on začal brzdit. On začal brzdit místo mě. A pak se mi líbilo, jsme dojezdili tu druhou jízdu a ty prý, Luky, dívej. No, abys to chápal, tak Míša ještě nikdy nejezdil driftem, takže dneska to byla úplně jeho premiéra a ještě to byla premiéra v autě, které docela skvěle jede. Poprvé bokem. Dobrý poježeníčko, kdyby bylo vždycky takový, tak by to bylo To bylo výborné. Teda by to bylo trochu, se to prodražilo, no. Každopádně, po každém ježdění je třeba úklid, takže teďka máme zhruba hodinku vytyčenou na to, že pozbíráme komplet celou trať, kde jsme jezdili, uklidíme si to po sobě a jak jsem říkal, tak příště sem půjdem a tady je spousta pneumatik poházených a tam jsou pneumatiky poházené, tak to půjdem uklidit, ať je tady pořádek, ať se to tu udržuje a ať tu můžeme jezdit. Kamo, musíš ale dělat pusou, ne pusou, to jsem zajebal. Jsem si chtěl říct, že máš dělat rukama, ne pusou. Kamo, já pozbírám víc než ty, uvidíš. Ty. Já zase nejsem takový blbec, abych si skočil. Já nejsem taky blbec, abych si skočil na takové hecování, abych to tady celé vyzbíral a ty se smál, vole. To teda ne, to na mě neskoušej. Katřičku, tak co, jak hodnotíš dnešek? Já vím, že trošičku smutně asi, ale první podle mě první driftování, ne? Jsi byl jenom na těch závodech. Na těch závodech tohle je první takové velké driftování. A jako, velké, no velké. Testovací. Tak jako větší, no. Yes. Ale jo, jako super, akorát prostě to může potkat každého, to se prostě stává. S tím člověk do toho sedá, může člověk auto rozbít, může se něco pokazit. To prostě je driftování, no. Stalo se, no. Bohužel, jak jsme říkali už několikrát, ty 3 litry na to hold trpí. A stalo se to. Mně tam teďka taky začalo něco blbnout. Já si myslím, že to je jenom sání, nebo je to horký vzduch, který tam, protože ten filtr není odstíněný pořádně. Takže zkusíme tohle vyřešit, zkusíme vyčistit filtr a mělo by to být v pohodě. Každopádně já hodnotím 14 jako obrovský posun, protože to auto funguje úplně dokonale. Jako musím říct, že jsem si asi, i že to malý plácek, tak jsem si podle mě zajezdil nejlíp v životě. Protože jsem fakt měl auto, které prostě brutálně funguje. Hlavně ty pneumatiky to mělo neskutečně. To dělalo hrozně, no. Svezl, tak jo. To je masakr. To není jak jezdit na starých. No, to prostě tam fakt dal za 3, šlápl si, to se chytlo a prostě letěl si jenom až ponu. A kolik jsi jezdil? 1,5 baru? No, kolik jsi tam měl? 2, 2,5?
2, 2.5, no. 2.5, no, když se ještě zahřálo, tak to ještě naskočilo něco. Takže tak 3, no. Otázka, kdyby se nafoukali 1.5, tak to asi gripuje je hodně. To asi jo, no. To už tak to bylo rychle tady, jak si to prostě bylo, no. Masakr. Jak jsem říkal, nechtěl jsem to testovat moc, protože jsem neměl pasy, ale za 3 jsem měl zhruba 110, takže už to bylo fakt rychle, takže jsem zpomalil, tohle si vyzkoušíme příště, až bude mít pořádně upevněný, až budu pořádně upevněný, až to bude úplně safe. A já nevím, já se těším asi na další ježdění. Vyřešíme pár věcí, musíme vyřešit tvůj motorkatře a už brzy natočíme další video z ježdění. Měj se hezky, díky, že jsi dodíval na tohle video až do konce, díky za to, že nás sleduješ a za to, že lítáš furt bokem. Zatím čau. Čau. We'll be right back.